jdeme právě zapálit tady tu tady ten papírový kelímek, ve kterém je voda. A je takový experiment, který říká, že se ten oheň zastaví tam, kde bude ta voda. A udělá to takovej menší. Hele, už nám to chytlo. Tak podívejte se. ano. To tady Zapál to všude a uvidíme. Já bych to udělal okolo, Daví. Všude okolo. Tak jo. Všude okolo. Zapálíme všude. I tady, úplně blízko sobě. No lidi, zatím to vypadá prostě tady. Vidíte, to červený. To je hustý. Ale tady to fakt neskoušejte doma. Ale rychle. Neskoušejte to doma, lidi. Ale už Lidi, ono to fakt funguje, fakt je to. A jo, zkoušejte.